Tak jo, ahoj, já vás tady vítám. Poprvé u chcete být hitpointiářem. Hitpointionářem. Hitpointionářem. To je úžasný název, že to dost možná ani nevyslovím. O co vlastně jde? Tak vám tady vysvětlí Mára Krevca, kterýho možná znáte z komentování, nebo jako jedinýho pracovníka tady od nás, co kdy pracoval v Riot Games v LDC studiu. Takže Máro, předávám ti slovo. Tak, já tady mám nachystaných 15 otázek. 15, tím, že 5 jich bude na pravda lež. Vy tady už máte kartičky pravda lež. 5 jich bude na ABCD, kde budete mít 4 možnosti, z nichž jedna jediná je pouze správná. A poslední bude na vaše vědomosti z hlavy, kdy budete muset zařvat tu odpověď. Kdo ji zařve první, případně kdo ji zařve první správně, tak dostává bod. Mm. Tak. Teďka poprosím produkci, aby nám spustila naši grafiku na body. Máme ji tady. Tak a začínáme. První otázkou. Jste připraveni, pánové? Já si vás doufám. Mě nervózní teďka. Máme tady první otázku. Dá se použít teleport na vlajku od Jarvana? A chvilka napětí. Je to pravda. To pravda. Takže oba dva získáváte bod. Jenom nám to naskakuje trošku pomaleji, ale... Tak nebudem dostat ty body, jo. Škoda, zatím jsme z bodu. Já teda, abych tohle ještě nevěděl, jako to pař, že jo, s teleportem. To by byla... Vlastně tak. Ono se dá použít skoro na všechno. Bodíky tam máte. Spíš lepší otázka, na co to nejde použít. Tak jo. Tak. Dám next. Druhá otázka. Faker je jediný člověk, který vyhrál 3x světový šampionát. Pravda nebo lež? A chvilka napětí. Není to pravda, je to lež. Sakra, tak Bengi. Po každé byl v jeho týmu i spoluhráč Bengi. A fakt, byl tam i po třetí. Já jsem si říkal, to jestli to nebyl ten Bengi. Já jsem taky přemýšlel, jestli tam byl po třetí nebo ne. Protože... Jo, Bengi tam byl po každé. Všechny tři světové šampionáty vyhrál Faker s Bengim. Jo, ten jenom někdy, byl, on častěji byl třeba na lavičce, že jo, a nehrál každou hru, že jo. No, sakra. Ale měli jsme aspoň tu stejnou myšlenku, že jsme oba tušili Bengi, možná. Tak, třetí otázka. Měl Korky ve svém kitu někdy blind? Ano nebo ne? Chvilka napětí. A je to pravda. Cože? Korky měl blind spolu na svém kvéčku spolu s odhalením neviditelnosti. Riot mu schopnost oddělal v patchi 10.00.122 a bylo to 26. července 2011, kdy mu tu schopnost oddělali. Super, to jsem ani nevěděl, že LoLko existuje. Ale měl na svém kvěčku blind a oddělání neviditelnosti. To je dávno. Já si pamatuju, že jakoby odhaloval tím kvěčkem, ale... Já vůbec nevím, co dělal Korky v nějaký alfabetě. Jo, to jsem ještě byl v jesličkách pomalu. Tak, dáme si čtvrtou otázku. A ta zní, je to trošku na lore, ke Katarině patří titul Zlověstná čepel. Ano nebo ne? A poprvé se nám kluci nezhodli. I don't know. Je to pravda. Sakra. Katarina, nejstarší dcera legendárního generála Dikoto, se proslavila blesku rychlou likvidací nic netušících nepřátel. Ve své spalující čti z žádosti... Bez váhání přijímá úkoly na zneškodňování silně chráněných cílů, ale to i za ohrožení životů svých spolubojovníků. Znalec Lord Honza. To není moc tím, ale já jsem si to tady četl, že jo, každou postavu, abych byl připravený. Jo. Takže Honza dostává druhý bodík, jen co tam chvilku naběhne, u mě už tady je. Nakonec to ještě. Takhle už bych to nechal a hele, už to, tak. To bys chtěl, co? A poslední otázka v naší pravda nebo lež části. V League of Legends je momentálně 6 sourozeneckých dvojic mezi šampiony. Ano nebo ne? Kolik máme času? Nechávám klidně trošku reel, abyste si to mohli promyslet. Já to stejně nespočítám, takže... Dvojic. Sourozeneckých dvojic. Co když jsou tři? Tak odpovíme. Tak co? Tak já to flipnu. Tak jo, ať je to jinak. A je to lež? Jich pět, ne? Jich pět, protože Sejuani, Lissandra, Ashka, to jsou
2, Nasus Renekton, Vi a... Garen a Lux, Katarina Cassiopeia, Nasus Renekton, Kale Morgana, no. Darius Draven. No, a co tady, Sejuani, Lissandry a tak? To jsou jenom asi spravedlivé. To je trojice. No, právě. A to jsou jako nepočítá, krávné, že jsou jako ven. Oni nejsou pokrevní dvojice. Sejuani, Ahri a Lissandra nejsou pokrevní. Ta poslední dvojice, ta šestá, tak se spekuluje, že je to Vi a Jinx. No, a to je. Ne? Ale v lore to nikdy nebylo potvrzeno. Je to jenom jako spekulace, kdy Jinx to týzuje. Ona říká, you think I'm crazy, you should see my sister. Jo. To je jakoby, to se spekuluje, že je narážka na Vi, ale není to oficiálně potvrzeno. Ještě není. Smůla, Honzo. Ale to si nevykecáš. Já už jsem počítal i s jako to, tohle bylo scripted. A co opět Katarina, to je pro mě docela překvápko teda. To jsem netušil. To jsem tam vůbec nepočítal. Morče dostává druhý bod a jdeme na ABCD. Kartičky pravda nebo lež si můžete odložit. A to si. Gratuluju tomu. Obehrál směru. Tak. Teď to máme trošku jednodušší otázku na začátek na ty ABCD. Ultimátka od Lux se nazývá za A Final Blast, za B Final Spark, za C Light Blast, nebo za D Light Spark. Něco lehkého na rozjezd, samozřejmě oba to máte správně. Ale my jsme to tak nějak minule řešili, že jo, zrovna. No, názvy spelu. Takže tohle zrovna vím, o tom jsme se bavili minulý týden. Tak, vodička. Jdeme na druhou otázku. Který z těchto hráčů byl nejstarší, když získal titul LEC, potažmo EULCS? A jako možnosti tu máme za A Froggen, za B Alex Ish, za C Nip, nebo za D Yellow Star. Který z nich byl nejstarší, když získal titul? První. To jo, Alliance, to jsou ještě dávný časy. Jakože, no, jako no, první. Měl nejvyšší věk v moment, kdy pozvedl nad hlavu pohár EULCS. Kdo je Niv? Alliance, společně s Frogenem, že jo? A jo. Ale, no já mám asi vybráno. Pak to se pozvedem zaraz, tak. Ne? Můžeme vybrat odpověď? Máš ready? Jo. Tak, jo, pozvedněme odpověď. Nevím, prostě. Tak jsme se zhodli. Správnou odpovědí je C, Niv. Já jsem to měl dát, to bylo prostě jediný, koho neznáš, že jo? To je fakt, no. Nifovi bylo 24 let, když za Alliance získal titul v EULCS 2014 v letním splitu. Sporu s ním drží rekord SOAS, kterému taky bylo 24 let, jo, když okay, vyhrál. Jasně. Tak, jdeme na další otázku. Nemáme 3-3. To je jedno. Jo, 3-3 máte, vy jste vlastně dali Lux správně, takže 3-3. Třetí ABCD otázka. Tahle je na naši českou ligu, tak se ukáže, kdo z vás zná historii české ligy, a to jako fakt hodně dozadu. To máš ty. Který z těchto hráčů nebyl součástí vítězného týmu na prvních LoL Finals? Kdy to bylo? Na úplně prvních LoL Finals. Za A Gornagal, za B Miach, za C Engser, nebo za D Worst ADC. Tak já se taky beru svůj. Tak ukažme. A máte to oba správně, je to Engser. Jo, já vím, že on s nima určitě v týmu nehrál a že Engser byl takovej to ten hráč. To bylo DTG, že jo? Ano. Engser. Jo. Možná chvilku byl v Esubě. Nehrál s Humanoidem? On hrál s Humanoidem, myslím, že... Jo. Ještě DTG právě. A s Paťou, jo, v DTG Dark Tiger, myslím, jo? Tam hrál Jakey, Humanoid, Patrik a něco takový. To jsou časy. Jo. Engser zrovna na těch prvních finals hrál za tým Iron Team Gaming. Skončili druzí a Esuba je porazila ve finále. Za Esubu hráli tři další zbývající hráči. Make sense. Tak, jdeme na čtvrtou otázku. Čtvrtá otázka zní. Šampiona zvaného Urf de Manatee nemůžeme najít. A nemůžeme jej najít. Za A jako skin, nebo za B jako jedno z ultimátek, nebo za C v herním módu, a nebo za D jako NPC na Summoner's Riftu. Já se rozhodu asi mezi dvěma. Já taky. Kde nemůžeme najít Urf de Manatee? Já mám svoje asi vybráno. Tak můžeme odpovídat?
Oba to máte správně. Urfa nemůžeme najít na Samurai Riftu. Můžeme ho najít jako skin na Urfvikovi. Na Warwickovi, to je ultimátka Fizz, ne? Jo. Ano, Fisherman Fizz. A ty dvě jsem nevěděl. Jo. Herní mod je Ultra Rapid Fire, že jo? To bereš jako čistě jako ten mod, okay. Ano. Dobrý, tak jsem eliminoval dobře. Jo, takže obou vám připisuju jeden bod. Zatím máme 5-5, jsme uhodli Yangsera, prostě jo. Já mám pocit, že nám ty body trochu upadají. Tak, pořád je to vyrovnaný, takže... Tak, poslední otázka na ABCD. Teďka už to bude z toho lore. A je. Který z těchto šampionů nepatří do Piltoveru? Mm. Je to za A Camille, za B Jace, za C Ezreal nebo za D Ekko? Camille, Jace, Ezreal, Ekko. Mm. Řádně si to rozmyslete, pánové. Je to záludná otázka. Mm. Přítelizovat nemůžu, ani pade na pade, ani vás z diváku. Ale se přemýšlím mezi dvěma, no. A taky. Ale... Tak, posledních 5 vteřin, když bych do toho mohl zapnout takovou tu krásnou hudbu z toho milionáře, tak tam hnedka pošlu. Tak jo, já nevím, jak moc to chci flipovat, ale... Můžem? Jo. Můžem, odpovídejme teď. A správně je Ekko. Tam není Ekko. Takže v cinematiku honí s tím Heimerdingrem. To je ze zónu, ne? Pod promorčáka. Ekko patří totiž do Zaunu. Jeho rodiče tvrdě dřeli v zaunských továrnách, aby mu zajistili dobrou budoucnost, aby ho dostali do Piltoveru. Jenže Ekko se nikdy do Piltoveru dostat nechtěl. On je rád, že vyrůstá v tom Zaunu, kde může zlepšovat svoje vynálezecké schopnosti. No to je cool, protože ten trailer, ten byl hodně známý za to, jak on tam pobíhá v nějaké té továrně, že jo? No. Tak proto jsem si říkal, že to nebude Piltover a že to bude právě ten Zon, protože tam mají takový ty, nevím, vím, že od tam zákají, že jo? Já jsem právě přemýšlel mezi Ekkem a Jacem, protože Jace mi přišel takový, že neznám jeho lore, že jo? Tak jsem ho zkusil flipnout. Tak, teďka to budeme mít otázky, které tohle kartičku už můžeme schovat. Teď tu budeme mít otázky, které prověří vaše znalosti bez nápověd. Takže kdo vykřikne rychleji, jo? Kdo vykřikne rychleji. A když vykřikneš špatně, tak musíš nechat opravu. Přesně tak. Mm-hmm. Když vykřikneš špatně, odpovídá Kangi, když odpovíš špatně, tak ty, každý máte prakticky takhle dvě možnosti. Tak jo, já jsem ready. Tak, začínáme první otázkou. Který šampion byl jako jediný oficiálně zabit jiným šampionem? King Punk. Ne. Senna? Ne, ona se vrátila z té lanterny. Aha. A teď už nevím, teď musím něco vymyslet. To jo. Nevím, Kindred. Sion? Ne, je to právě ten Urf de Manatí, kterého zabil Warwick. Stáhnul ho z kůže a proto nosí skin Urfvik. Jasně. Byl to šampion, který se měl dostat do hry, akorát nikdy se nedostal a Lore Weiss to vysvětlil tím, že ho Warwick zabil předtím, než se mohl dostat do hry. Nice. To mě fakt nenapadlo. Nice. No taky ne, to je jako... No ale nemá bot ani jeden, jako... To jo, ale tohle byl úplně mega flip. Chytáček, no. Tak, máme tady druhou otázku. Druhá otázka, jak se nazývá speciální jednotka, která má za úkol chránit vládce Demacie? Beru jak českou, tak anglickou odpověď. No, tak jdu hrabat někde v hlavě a třeba to vytáhnu, protože vůbec netuším. Speciální jednotka, která chrání vládce Demacie. Jejím velitelem je právě Garen Crown Guard. No. Má za úkol chránit Jarvan IV. To byla nějaká... Crown Guardi. Má, nevím, Royal Army. Ne. Takže ty Crown Guardi to taky nejde. Ne. Justice League. Ne. Jo. Napadá ti ještě něco, Tome? Mám hvězdná pechota. Je to The Daunting Vanguard. Nikdy jsem to slyšel. Neboli v češtině neohrožená garda. To jsem věděl. Jsem ale Daunting Vanguard jsem někde slyšel. Jo, já úplně lore znal. No. Vůdcem je právě Garen, který získal tu pozici po tom, co jeho učitel zemřel po nájezdu Noxu. Tak, jdeme na třetí otázku. Budeme lore experti na konci. No na konci, no, tak třeba za 5 splitů ti o tom lore řeknu cokoliv. Ale... Tak. Třetí otázka, tady už si teda zakřičíte oba dva. Ajej. Který šampion nejvíce těžil
ze statu zvaného dodge, neboli uhýbání? Jax. Správně. Tomáš bere bot? Jo, na Ečku, já na Counter-Strike. No, já vím, že stavil možná ty dočitami, nebo aspoň tak si to pamatuju. Ano. Že nějaký ten Phantom dával doč? Ano, Jax tenkrát hrozně benefitoval, protože na Ečku neměl ten permanentní, že se do něho netrefíš, ale měl tam určitý procentuální doč. Jasně. A v momenty, když ty jsi poskládal nějakým způsobem hodně doče, tak on měl jestli 90% doč, takže mu ubíral jenom ability power. To je teprve 200 let zkušeností, no. Když dáš počičem pojet, co má 90% doč. Doč byl odstraněn v patchi 1.0.132 17. ledna 2012, takže dva roky se hráči museli rvát s tím, že mají proti sobě nezabitelného Jaxe. Můžou být do příště otázky z doby, kdy jsem věděl, co je League of Legends? A tak já jsem to taky ještě nedal v tu dobu, ale víš co, viděl jsem nějaký video na YouTube. A tohle má prověřit vaše znalosti, pánové. No. Tak, otázka číslo 4. Který šampion jako úplně první dostal rework? Jako úplně první rework, který kdy proběhl v League of Legends. To budou nějaký alfy, ne, ale. A přemýšlím, jako co všechno se považuje za rework a co jenom za nějaký změny spelu. Ne. Ono počítá se to jako rework. Těch změn spelu bylo tolik, že se to počítá jako rework. Evelyn? Ne. Ještě spoustu let zpátky. Rework proběhl 6.7.2010. Šikovný, talentovaný komentátor, tady s tímhle komentu. Máš to tam chytnutý za tím sluchátkem. Dobrý. Klap, klap, ty jsem na řadě, že? No, já jsem řekl... No, tak já řeknu Twisted Fate. Já jsem řekl Ryze, ty jsi řekl s Evelyn, takže jsem byl na řadě, ale to je jedno. No, protože já jsem lívnul, no, jako... No. Já fakt nevím, co by to mohlo být, jakože... Ještě nepokus, 2010. No, to moc čampu nebylo, že jo? No, to moc čampu nebylo, no. To byla alfa nějaká verze hry. Už to byla sezona 1. LeBlanc? Ne. Byla to Kayle. To jsem chtěl říct, ale já jsem myslel, že dostal až ten druhý rework, jakože ten s tou Morganu. Ono, obyčejně se tvrdí, že první rework byla Karma, protože Karma byl první rework, jo, za který hráči dostávali skin. Protože tenkrát Riot víceméně nepřímo přiznal, Karmu jsme nadizajnovali hrozně špatně, tak tady máte skin, my ji předěláme. Jasne. A pár hráčů teďka má ještě traditional Karmu jako skin. Ale úplně první rework se počítá právě Kayle v patchi 1.0.0.87, 6. července 2010. Ve stejném patchi byl mimochodem vydán Olaf nebo item Needlessly Large Rod. Takže tenhle ten champion a tenhle ten item se dostali do hry ve stejném patchi, jako byla reworknuta poprvé Kayle. Tak a máme tu poslední otázku. Se ukáž. Poslední otázka. Já bych teď vsázel body na tu poslední otázku. Jo. By se ti hodilo, co? Poslední otázka. Ta už teda je na to, co zhrál Honza. Takže tohle bys možná mohl vědět. Teď se předveď. Teď se nemůžu mluvit. A teď už jsem morálně zničený. Nejde nic. Tak. Který šampion je momentálně nejdéle bez buffu nebo nerfu? Připomenu, že ten poslední jeho adjustment, ten buff nebo nerf, přišel v patchi 8.13. Od té doby se na něho Riot nešáhnul. Jsem 13. Tik-tok, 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 tik-tok. Tak já zkusím začít, já řeknu Zak. Ne. Mundo? Ne. Udyr? Hanzo, ještě poslední možnost. Který champion je teď právě díky tomu celkem hrozně silnej, protože na něho Riot hrozně dlouho nešáhnul. Oriana? Ne. V české lize ho vídáme celkem pravidelně a je to Vladimír. Vladimír dostal poslední adjustment v patchi 8.13,
přesně před 757 dny. Jednalo se o nerf AP ratio u dvojitého Včka u půlu. O 20% mu tehdy snížili AP ratio a od té doby na něho Riot nešáhnul. Hmm? Takže 757 dní je Vladimír bez nerfu a proto ho i v České lize dva roky o každý hráč nesnáší a říká, že už by ho konečně měl nerfnout, protože ničí hry v solo queue. Okay. Jo, na Vlada si lidi hodně často dlouho stěžují, kdy ho Riot konečně nerfne. Já jsem myslel, že dostal třeba něco menšího jakoby v průběhu, ale to jsou... Ano. Tak, tak, máme konec. Morče, dnešní chcete být hitpointionářem. Vyhrává s počtem 7 bodů Honza na krásném druhém místě s 5 body. GG. Tak a já se pokusím do příště ty otázky dělat zase jednodušší, ať se tady trošku zasoutěžíme víc. Tady to bylo trošku souboj mlčenlivosti. A pojď, pořád to bylo super. Jo. Já jsem teda myslel, že ty otázky budou víc zaměřený na e-sport a ne teda na historii lolka a lore. Co tam byla na e-sport, tak jsi měl mimochodem špatně. No, ale ty taky. No, ale já se netěšil na e-sport, takže ty jsi tady ten e-sport to je odborník. Jednou můžeš zavát, já jsem lore odborník. Jo, příště se ukaž. Tak můžeš mě to natřít příště. Tak jo, tak... My doufáme, že se vám video líbilo, ale jakož jsem dělal úvod, tak nechám Toma tady zakončit tuhle tu úžasnou show. Tak jo, díky za sledování dnešního Chcete být hitpoint... Oh, já už to nevím říct. Hitpointionářem. Chcete být hitpointionářem. Ale můžeme to pojmenovat samozřejmě jinak, tohle to jenom výstřel. Mně se líbí, protože to vždycky budu kazit tu výslovost, takže díky moc za to, že jste se dneska koukli. Doufám, že jste to užili jak na streamu a případně tohle pak půjde na YouTube, kde to budete vidět, kde určitě uděláme další díly a je to samozřejmě náš první díl, takže budeme moc rádi, jak z Honzou, tak i z Krevců, abyste nám dávali feedback a jakoukoliv zpětnou odezvu, konstruktivní kritiku na to, co si o to myslíte, co vám třeba naopak vadilo na tom, co byste rádi viděli nějak jinak nebo zlepšený. Určitě se všechno budeme číst, všechno tu vaši zpětnou vazbu a budeme určitě na to dbát. A to je ode mě asi všechno, sociální sítě a popřípadě další důležité info určitě budete mít dole v popisku a my už se u vás těšíme u dalšího dílu. Zatím.